Kubo, vítězíme v generálce nad Spartou Praha B5-1, poprosím tě o tvoje zhodnocení zápasu. Tak určitě jsme rádi, že jsme zvítězili takovým rozdílem. Pro nás je to dobře, že jsme dali 5 gólů, vyhráli jsme a dobře jsme se naladili na nadcházející první ligový zápas, takže jsme za to rádi. Sám si vstřelil branku, tak jak ta situace vyplynula ze hry? Centr z pravé strany a vím, že to šlo na zadní a zařval jsem si Horimu, aby mě to zkusil hlavičkou přiklepnout. To se povedlo, já jsem říkal, buď to trefím nebo netrefím, krásně tam zapadlo, jak jsem za to rád. Za týden startujeme na hřišti Slávie, tam máš určitě dobré vzpomínky, všichni si vzpomínáme, jak jsi tam na konci loňského ročníku dal gól, tak předvedeš něco podobného taky za týden? Určitě, když bude šance a budu rád, když něco takového tam spadne. Jak se vůbec těšíš na start Fortuna Ligy? Moc, už jsme taky říkali s klukama, že se na to těšíme, pauza už je za náma a teď začíná liga, takže jsme nažavení. Díky moc, ať se daří. Díky.